Ve Španělském sále Pražského hradu vystoupí ve čtvrtek spolu s velmi úspěšným orchestrem Česká symfonieta, dirigenta Radka Baboráka, fenomenální izraelsko-palestinský klavírista Salem Abud Ashkar. Ten spolupracuje téměř výhradně s nejprestižnějšími světovými orchestry, jako La Scala Philharmonic, London Symphony Orchestra nebo Vienna Philharmonic. How do I like Prague? Jak se mi líbí Praha? Koukněte se kolem. Co se dá na Prahu říct? Je to prostě to nejkrásnější místo. Je to ale zároveň druh krásy, která je velmi inspirativní pro nás muzikanty, protože to je krása, která vychází z kultury. Česká symfonie ta je těleso, které často hostovalo na Pražském jaru, které bylo i na Smetanově Litomyšli, a myslím si, že takhle kvalitní soubor s takhle kvalitním programem určitě zaujme diváky a my jsme rádi, že jsme mohli dát záštitu na tuto akci. Pan Ashkar je velmi vlídný host, abych tak řekla, žádné speciální požadavky neměl, a jak říkám, vzhledem tomu, že spoustu nebo většinu svého volného času věnuje právě cvičení, tak zde asi nebyl ani prostor na nějaké požadavky. Salem Abud Ashkar debutoval už ve 22 letech v New Yorkské Carnegie Hall a okamžitě se zařadil mezi největší klavíristy současnosti. V Praze ve čtvrtek zahraje s českými muzikanty Mozartův klavírní koncert číslo 23 A-dur. Mozart je něco, co k nám přichází ze zhora, je v tom něco božského, je to prostě skvělé. Mimochodem, Mozart žil nějaký čas i tady v Praze. Samozřejmě, Mozartovo spojení s Prahou je velmi silné.